Protože na Děvíně to nekončí. Na Děvíně to naopak začíná. Ale zatím se mu chce jen dívat dolů na tmavou vodu Moravy, naplňující svůj úděl vplynutím do kalné dunajské masy. Ještě kousek od soutoku by ty moravské proudy rozeznal. Ty proudy, co tekly i kolem ostrova s Mojmírovským palácem, potom kolem Krutského hradu, aby se staly osudem Die nedaleko Hrůt a ve svých posledních chvílích ještě stihly být zrcadlem skalnaté vyhlídce, z níž je teď Mojmír pozoroval. Ještě pár vlnek a pořád by dokázal určit, která řeka je která. A potom jedna větší táhlá vlna a najednou už jenom jedna voda, už jenom Dunaj. Tady ta ukázka se samozřejmě odehrává na Děvíně a odehrává se v konkrétním čase nebo v konkrétním bodě toho příběhu, ale zároveň je v ní vlastně určitá metafora, určitý symbol, který se vrací v průběhu celého toho vyprávění, kde se opakovaně vrací téma řek, které se stékají, které ústí do jiných řek. Ale kromě toho pracuju s řekou i jako s určitou metaforou, s určitým symbolem, který vyjadřuje problém komplikovaného vztahu Mojmírovců jako té vládnoucí dynastie k Evropě. A já v té knize pojímám toho hlavního hrdinu Mojmíra jako někoho, kdo byl vlastně vychován nebo z části vychován v tom franském prostředí. Tak když se potom vrací na Moravu, aby se ujal vlády po svém otci, tak je v pozici někoho, kdo sice má tady ten nárok na základě domácích dynastických vztahů, ale současně přichází smějšku jako určitý outsider, který sebou už nese i jinou kulturu, jiný způsob života, než je lidem na té Moravě tehdejší vlastní. Takže hodně se to vyprávění točí kolem tady té tematiky vztahu k Evropě, kdy na jednu stranu se snaží ti Mojmírovci stát se součástí toho většího celku, toho křesťanského univerza po Karlu Velikém, ale na druhou stranu se samozřejmě snaží ubránit si ve vztahu k tomu většímu celku nějakou svoji svébytnost nebo nějaké právo na sebeurčení, když to řeknu takovým moderním termínem. Mám vůbec rád tady tu krajinu celou, čili nejenom Děvín, ale i tady to okolí, protože tady je velice dobře vidět dolů pod náma v tom údolí Moravy. Krajina jak mohla aspoň přibližně vypadat právě v tom 9. století nebo v tom raném středověku. Když se podíváme, tak je tady ta Morava na těch svých posledních několika set metrech rozlitá docela do šíře a kolem té řeky vidíme, že jsou ještě nějaké zbytky snad i toho původního lužního lesa. A v zásadě je to prostě ta krajina, v které ten Mojmír vyrůstal a do které se potom vrací, aby zjistil, že už vlastně žádný návrat není možný, protože to, čím si prošel mezi tím, tak z něho udělal jiného člověka a on musí, tak jak se změnil, tak musí změnit i samotnou tu Moravu.